tady a místo statusu sice je dešť, ale chci rychle jenom natočit, co jsem tady zatím vytvořila, moje mistrovské dílo. Jedna díra, bude bonus ještě větší. Tady další. A tady další. Protože podle vyrozumění musíme mít větší přístřešek pro koně, takže a chci jenom zaznamenat, jak je hrozný. Popravdě to tady dělám asi 10 hodin už. Tady ty debilní dvě, tři díry, pardon. A dělám to tady už tak dlouho, protože to dělám tak úplně pomalu, protože to je strašně těžký. A jsou v tom všude ty kořeny. Kořeny obrovského ořechu. Takže jsem to chtěla natočit a doufám, že se to povede, no. Je kořen jako blázen. Ticho, ticho! Takže teď ještě jak to natáčím, tak se mi to dělá ještě hůř. Dobrý, už kousek je venku, je to vidět? Tak. Tak, do toho se potom zalije beton, dají se tam kůly a na ty kůly se prostě natlučou asi nějaký prkna, aby to jako přístřešek. Tak doufám, že to bude vyhovovat. Tak. Za chvilku už to bude. Asi tak za 10 hodin. Takže tak. Takže čau.